Dobrý den, moje jméno je Markéta Vašatová a já bych vás chtěla pozvat na prohlídku velmi výjimečného projektu dvojdomu 5KK a 4KK. Je to dvojdům, který se nachází v obci Černilov, 10 km od Hradce Králové a je v krásné příjemné lokalitě a co je super, tak zahrada je orientovaná na jižní stranu. A teď už se pojďte podívat.